pojď, ukaž, co umíš. No, ukaž. Hop. Kde seš? No kde to máš? Ukaž. No, pojď sem. Dej mi to. Dej. No, ukaž. No, pojď. Hop. Mami. Tohle jsou. No, dones. No, tak se ukaž. No, hop. No, dones. No, dones mi to. No, co to máš? No. No, dones, ukaž. Ukaž. No, ukaž. No, ukaž. No. To máš moc dobré víci, teda. No, a co teď? Teď tam. Tam to teď držíme. Pojď tady, pojď. Ami, šup. Hop. Co to je? No, kde pak to je? Dones. No, dones. Tam našla. Co jsi tam našla, co? Co jsi tam našla, co? Co jsi tam našla, co? No pojď, ukaž. Hop. No dones rychle. No dones rychle. Co to máš? Ukaž. Ukaž to. Ze vzduchu. To chytí ze vzduchu. Hop, teď. Dívej, teď. Hop, ale. Hop, no. A šup. Tak. No co ty? Jsi divák, Ferdo? Jsi divák? Jsi divák. Jsi divák, ano. Jsi divák a mazel zároveň. Ano. No. Jsi divák a mazel zároveň. Čau. No čo? No co? Petrek. Verdulko. Verdulko. No jdeme domů, pojď. Hop. Tady nahoře. Jdeme, hop. No, máme si to měla, no. Máme si to měla. No, dones. Pojď, dones, hop. Hezky. Hop. No, pěkné. No, pojď, hop. No víš, jak se pust. Hop, pust. No pojď. Ami, tam ne. Hop. No pojď, tam. Hop. No pojď. Hop. No pojď, hop. Hop. No paráda. No, pojď.
Hop. Tomu, jo? Naposledy, pojď. Hop. No pojď, musíš to mít, pojď, to je ono, no to je ono. No to je ono, Fertíšek se na nás přišel podívat. No pojď. Ještě jednou, no pojď, hop. Tak, musíš to mít, to musíš mít. Joj, málem. No dones. Pojď ještě jednou, pust. Tak, ještě jednou, no pojď, hop. Tak pojď, to musíš mít. Joj, málem. No dones, pojď. No pojď, hop. No málem to vyšlo, dones. No pojď, dones. Pust, Ami, pust. No pojď ještě, pojď. Hop. Pojď. No pojď. Joj, málem. Málem to měla Amálka. No, dones, rychle. Šup. No pojď, dones. No Amíko, dones. No šup, pojď. No dones mi to. Pojď ještě, hodím ti jednou, pojď. Pojď ještě jednou ti hodím, pojď. Tak, pust. Tak. Ještě jednou. No ještě jednou. Pojď, teď, hop. Tak, pojď. To je ono. Tak je hodná. No pojď, dej, pust. Ami, dej. No pojď. Pust. Tak. Tam ještě jednou, jo? Naposledy. Pojď. Teď ti to šlo. No pojď. Hop. No pojď. To je ono. A teď to chytí, že? Amálka, teď to chytí. Pojď. Hop. No málem.